Na Robloxu jsem zkusil vyhledat slovo poop a našel jsem tohle. Poop Eating Simulator. Nemá to zase tak špatný hodnocení. To budu vážně jako jíst? Ňom, ňom, ňom. Já potom přibírám. Co se stane, když s ním všechno? Mě zajímá reálně, jak můžu být široký. Neřešte to teďka, že žeru hovna. Tady jsou i plážový hovna. Normálně z písku. Obalený pískem prostě. Sakra, už jsem pořádná palačinka. Jsou tady i podvodní hovna? Jo, jsou pod vodou. Ty vole, normální placka pod vodou tady chodí. Co to je, sakra? Tady je nějaká královna. Koukejte na to, on má korunku to hovno. Pojď sem. Jako víc to zkoušet radši nebudu.